Vážení, je mi líto, ale je pro mě obsázíno. Jsem vážně dočekal. Člověk jen tak něco plácne a podívej se na to. No to víš, televize, médium. Prosím vás, těším se. Prosím vás, pěkně, už sem nikoho nepouštějte, teda, že by přišel Kaiser. S tím nepočítej, ten má korna dost. Dobrý večer. Co to je? Nevím. Viděl jste? Já nevím, to patří k tobě, nebo? No ne, no. Co? To... Ne? To přišlo samo. No to vidím, že to přišlo. A taky se to samo přehouplo tady takhle. Prosím vás, vy jste Vondráčková? Nebo Zelenková? Černoch? Blázínko. Aha, tak to je Korn. To nebylo hezky. Ty nevíš, kde je dneska autor? Myslíš Labuse? Jo. Tak to bys nepoznal, ten se vyšvih. Bylo by dobré, kdyby tady nebyl, aspoň by ten pořad měl nějakou úroveň. To jsi slyšel, že prý má nějakou novou známost. Že má známosti, to vím, ale no, myslíš jako... To víme v oba, že má známosti. Přímo jako... No. Ale ne, to právě, že má známost, no. Má absolutně nějakou senzační babu. To jsem nevěděl teda. No bych jí rád. Aha, jste tady. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady, prosím, jdeme tady do komeš scény. Podařilo se. Jsem tam něco řešil, zadu ještě s paletkama, no. Takže to je jasný, to jsme doma. Podařilo se nám, poznali jsme ji. A pěkná, viď? No jo, holka jako lůst. No jo, zelená a ohnutá. Tak tohle jsme nečekali. Dobrý večer vám všem zde v sále i u vašich televizorů, respektivně obrazovek. Jo. Podařilo se nám zajistit orchestr. Korna. Kaisera. A další. A taky nějaký ten humor. Protože... Jak se říká, humor
je největší legrace. Tož chlapi, do práce. Co? Děkujeme autorovi za jeho krásná slova. A vtipné verše. Ale opravdu, opravdu vtipný. Až mě bolí břich. No. No, ale tak tedy k programu. Co? Je takhle, no jo, ano. Tak, ano, přátelé, posledně jsme vám slíbili, že zde představíme jmenovce našich populárních zpěváků. Ale takhle, trochu jste nám udělali čáru přes rozpočet. Ano, zamotali jste nám hlavy. Já pořád ještě myslím ty verše. No, takhle, totiž. Takhle. Přihlásilo se nám 156 Helen Vondráčkových. Dva. 152 Helen Vondráčkových, ano. Jitek Zelenkových 148. Karlu Černochu 18. 18, správně, ale stále nejhorší situace je u Kornu. Přátelé, co nám to děláte? Na každý podvod se přijde. Někdy. Z celkového počtu dva byl jenom jeden pravý Jiří Korn. No tak se nedivte, že jsme měli obtížný úkol. Velice obtížný. Vybírali jsme. Tak dlouho jsme vybírali, až nám je vybrali. A pozvali sem k nám do divadla. Ve Slaném. A tak nám dovolte... Ale opravdu nám dovolte. Abychom přivítali zde na pódiu Jitku Zelenkovou. Helen Vondráčkovou. Helenka Vondráčková. Karla Černocha. A tebe, Jiřího Korna. Já bych vás poprosil o autogram. Jsem takový vášnivý sběratel, víte. Děkuju. Nic to není skutečně, to nečtěte tohleto. Tak, výborně. Tady dolů, takhle. Tak. Výborně, děkuju. Já taky. Ne, to stačí. Tak, víte, co jste podepsali? Nevíte, no vidíte, tak já vám to přečtu. Jmenovaní se tímto souhlasně zavazují, že se budou chovat tak, jak jsme se dohodli. A případné reakce publika budou brát jako milou pozornost. Podepsali jste. No tak vidíte. Tak prosím, Helenko Vondráčková, prosím, rozbalte to. Chytila jsem na pasece motýlka, protože má v ledě modrá křivýlka. Zůstane se mnou a já s ní pomalu se od něj lítat naučí. Lítat naučí. Včera z večera měl jsem krásný sen, že jsem byl Robinson. Že je tomu pět krásných dlouhých let, co jsem slyšel lodní zvon. Dívčí dopisy, lásky, úpisy, vítr jednou provždy svál. A mě ostrov ten ve snu rájem se stál. Robinson bylo mé jméno a kapsy tak prázdné jako prázdný dům. K moři jsem zbíhal, kde příboj se stíhal, letící oblaků a žádný hlas dívek. A slečen všech davech divých. Nezměl mi v noci a nechtěl mě mermomocí zlákat do svých síl. Záludný. Nesmíš i lhát.
neboť ty nejsi jediný, kdo se mi sladce vemlouvá. Proto mě můžeš trochu lhát. Podívej, ty krásy vůko. Podívej, větvení rukou. Podívej, sluneční opál. Báleš je hloupá, je bezelstná. Matilda, la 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 la. Matilda, zpívá jako. Matilda, žít jako on. Matilda, la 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 la. Matilda, Matilda. Děkujeme vám za odvahu. Děkujeme, byli jste skvělí. Řeknu vám, že jsme nečekali, že se vůbec někdo přihlásí. Děkujeme. Děkujeme. Děkujem. No samozřejmě tobě taky tak. A teď tady máme, vážení přátelé, něco pro vás dříve narozené. Ano, je to zpěvačka, kterou má starší generace nejraději. Petra Janů. Možná si myslíte, že zpívá jenom rok. Ta už zpívá mnohem díl. To už je nějaký rok. Tak tedy Janů. Petra Janů. Dobrý večer. Petro. Tak, milá Petro, a teď nám ukažte, co jste se naučila za poslední rok. To je směšné. To je směšné. Odpusťte mi, že se směji. Si ten kvítek z háju. Pojď, tedy půjdem háji. Máš sobě krásu máju. Točí zpět, to tě ráj. Netrhej, nejdeš úžasný květů. Prožívej se mnou sladkou báj. Jak mráčky jdou, laň zasténá, do kraje dna.
tak najednou jsem ztracená. Z čeho jsi tak nervózní? Petra Janů a Boris Hübner. Tak jistě, že milá Petro, tohle byla jenom taková legrácka, že jo? A teď to pořádně rozbalte, ať praskaj ušní bubínky, jak se říká, osolte to! Pozvánky s tvou adresou, tak jako dříve pušťák mi dávám. Jenom já vím to, že jsou prošlé už včera. Moje malá premiéra skončila bez nejmenších iluzí. Teď klidně všechny vzpomínky skládám. Jednou i pláč pomrzí, zbylo jen málo toho, co by za řeč stálo, a nám se zdálo, že to věčnost překoná. Byla naivní a hloupá.
neměli bys tam taky něco pro moji paní? Pro vaši paní? No samozřejmě, my tady máme všechno možné pro vaši paní. Já mám takovou malou pozornost. Děkuji moc. Voňavčička, voňavčička. Myslíte ještě něco náročnějšího? To prosím vás, posloucháte kolenem? Něco, co by se líbilo moji paní? No to máme, no ale je to takový experiment. Co? No to prosím. Máme rádi experty. Jeviště je vaše? Tak experimujte, viděl už. Konečně zmizel, Šašek. To byl trik. Kde jsi?
ty tu nejsi a nejsi. Je dobrý večer! Dobrý večer! Dobrý večer! Pardon, dějte, já jsem musím... Já jsem takový, pardon, je. Kdy jste přijela? No, přijela. To je skvělý. No, no. Jo. Teď jste přijela? No, teď. Já jsem to právě myslel, protože jste tady, že jo. A takhle, no. Ne, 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 vůbec ne, to je fajn, to je bezvadný. Takhle jsem se chtěl zeptat. Ježiš, jste tak... Máte krásný šaty. Co doma? Dobrý. Jo. A u vás? No, no u nás taky, no. Co to bylo? Ale nic, už z toho si nevšimejte. Tady máme takovou sexbombu, víte. Ahoj, Marie. Ahoj. To jsem rád, že jsi přijala naše pozvání. Ahoj. Vy si tykáte? No, no tak přijala jsem vaše pozvání a mám pro vás dokonce překvapení. Jo, ano. Tak to je skvělý, ne tak ven s tím. Už jste tu měli nějaký koncert? Je takhle. Koncert, no. To se sem moc nehodí asi. No, tak hodí, nehodí, no tak když si přijete koncert, tak samozřejmě, že ho budete mít. No já jsem vám tady přišla zahrát klavírní koncert, máte tu piano? Piano? No. Moment, já se zeptám, malý moment, jo? A hned jsem tady, hned. Marie Hrotrová potřebuje piano. Jo? Nemáme. Aha. Tak je mi líto, piano není. Ale víte co, zkuste se zeptat příští týden. Ty asi nutně potřebuješ piano. Já bych nestačil. Prosím vás pěkně, nemá tady někdo z vás s sebou náhodou piano? Prosím vás pěkně, nemá náhodou někdo u sebe piano? No tak jo, půjčte! Maruško, je mi líto, ale piano není. Není, no. No jak bych to řekl, no. Chceš hrát? Chci. No tak si ho sežeň. To je úroveň. No, no. Tak víte co? No. Já to třeba zkusím u orchestru. Prosím vás, nemohl byste mi půjčit piano? Na chvilku ten klavír. Na chvilku ten klavír. Velice nerád. Jak nerad? Co nerad? Co nerad? Máme po generálce. Víte, potřebuji sednout. A budu po generálce. Prosím, se. Já si myslím, že by to chtělo trošku dopředu. Tak. Trošku doprostřed, jo, aby jsme z vás taky něco, něco měli, paní Rotrová. Trochu doprava. Takhle tak. Tak, no. Teď dozadu trošku. A čože, čože? Ono vám to nejde, potvora. Čo? Já bych se na to pozrel, prepáče. Jsem specialista na takéto prístroje. A proč? Mm. Já nevím. Moment, a čo tomu asi bude? Je to parádný prístroj toto. To má nádherný batožinový priestor. Mm.
To je chladič toto? To je jednodverový? A to je teda sprístný poradovník na jednodverové? Možno, že je to maličkost. Možno, že je to jen v nějakom lanku. Mě minule prasklo lanko na pedále a zastavil jsem u nás celou meskou dopravu. Teda mesku, dědínskou dopravu. Máte lano? Na co lano? Lano. Napneli se lano, nastane napnelismus. Hovoríval jeden starý automechanik na kampe. A čo? Benzín. Benzín máte? Jaký benzín? Vy jste si to dali prerobit na nafťák, toto? Tak to ano. To je Petrov. Tak to nie je váš, to je Petrov klavír. Tak je to. Poznám Petra velmi důvěrně. Nazdar, Petr. Servus. Koliko na to máš najazděné, Petr? No, lakvizera úplně původný. Alebo že by to byla původně Metalíza? Poznáte ten starý šláger? Metalíza, Metalíza, Metalíza. Hezky. A čo spodok? Ano? Dobrý ladí, no. Kdy vám to naposledy vyšplicovali ty dutiny? Prosím vás. Vy máte úplně zhnilé podběhy. Prosím vás. Víte, jaké podběhy a jaké dutiny? Já to mám učené od orchestru. Ale já vám hovorím, že já jsem odborník. Podívejte se na to. Víte, co je jediná nevýhoda tohto přístroje? Že to má strašně malé kolesa. Pozrite se na to. Tak menší kolesa jsou už v hodinkách. No počkajte, dobře vidím, neklame má zrak. Vy vůbec nepoužíváte pneumatiky? Tomu se hovorí riskantná jazda. Prosím vás, je to koncertní křídlo. Já se vám na to pozrím zvnutra. Víte co, dejte pozor, je prý to po generálce. Já vím, spolahněte se na... Je, a že proč mi je tak teplo? Vy máte zapnuté kůreně. Dálkové. Dálkové máte? Nic jsem dálkově nestudovala. Ne. A co vlastně konkrétně tomu asi chýba? Povedzte, zdůverte sami. No tak, trochu mě zlobí fis. Fis, moment, já to najdem. Fis to bude op... Pri F, moment, S, AS, FIS je tu, ano, samozřejmě. Dvoverně poznám FIS. V čom to asi bude, víte čo? Možná, že to bude vo sviečkách. Já se na to pozriem. Ona vyzerá, že je v poriadku. Že by zapalovanie... Moment. Ale zapalovanie je v poriadku. Tak teraz je, víte čo? Zkuste otočit tento kľúčik, zvrtnite ho doprava, tak, nožičku na pedál, tak, na spojku, ne, moment, to je plyn, spojka, tak, a ano, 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 a jemně, slažte spojku, jemně ju púšťajte a pridávajte plyn, zkuste. No, uvidíte, že to půjde, ještě raz. No, já jsem vám hovoril. Prosím vás, co to děláte, lidi, to koncertní křídlo? Najprv spojka, potom plyn, trpezlivost, půjde to, tak, ještě raz, pojďme, no. Ono to naskočí. No vidíte, no, jemně na ten plyn. Tak. A bacha. Tak to jsem si to představoval. A stále tu štětu mohu na plyně. To je ono, pridáváme plyn. Pozor, spojku pustit a pridáváme plyn. Pojďte tam jedničku, to je ono. No, jde to. Tak to jsem si to představoval. Ano, to je ono, fajn. Pozor, zákruta! Tohle jsme opravdu nečekali. Čau, jen si běž sám.
takový štěstí. Tak jde tam dál. Hádej. No tak do. Černo. Už zás, kolik je tam ještě? To je ten samej. Karel. Jo, tenhle ten. Karel Černo. Posledně to nebyl, co? No. Zavolej ho. Ale bude mnou trošku krotký dneska, ať vidí, že jsme za chvíli domilu. Zavolej. Já ho zavolám. Zavolej. Karle. My tě vítáme u nás v divadle, Karle. Dobrý večer. Ahoj. Černoch, nazdar, nazdar. Posledně, no jste byl dobrý posledně. Jo. Dobrý, no, jste na trošku jste náš. Podívejte se, Černoch, my víme, že vaše parketa je něco lidi naučit. No, však jsem se taky velice dobře připravil. No. Mohu poskytnout komukoliv zde v sále základní znalosti ve všech světových, méně světových i nesvětových jazycích a nářečí, včetně srbochorvačtiny, hindustánštiny, malajštiny a mateřštiny. Ne, ne, dneska žádný řeči, Černo, žádný řečičky, dneska housle. Housle? Nebo šmitec. Tak to já radši oboje teda, no. Prosím vás, sami jste slyšeli, já na housle neumím ani slovo, teda, co to povídá. Já jsem housle nikdy nedržel v ruce. Nenašel by se tu někdo, kdo by mě pomohl, prosím vás. Prosím vás pěkně, není zde někdo, kdo by mu pomohl. Prosím vás pěkně, není zde někdo, kdo by Černochovi pomohl. No tak mě tu by byl! A... Opět v nesnázích, jak vidím, ale já si myslím, víte, že jste učenlivý a chápavý a že na to dobře dopadne. Tak pokud jsem dobře rozuměl, tak vy potřebujete naučit na housle, abyste mohl naučit na housle. Ano, vy jste od houslí? Já? Ne, kde? Ne, takhle, rozumějte, já se musím omluvit, já nejsem žádný Paganini, že? Ale nějaký čas jsem učil na lidové škole umění housle, víte? Aha. Ale musel jsem toho nechat, to víte, to jde na nervy. No, ale tak, že s dětmi mám svoje zkušenosti. Tak, můžem začít. Ano. Tak nejdůležitější je, víte, začneme takhle. Vybrat si nástroj, to je vůbec nejdůležitější. Umění vybrat si nástroj, tak nejlepší by byly nějaké laciné stradivárky, že? Ale ty bohužel nemá... Ne, to nejsou se... Tady stradivárky, byste se zblázni. Ale vy, co teď momentálně třímáte, tento nástroj postačí, to je velmi dobrý nástroj a myslím, že na takové to první otloukání a to otrkávání, že vám to klidně bude stačit. Je to dobrý nástroj. Prosím, tak začneme. Převezměte nástroj. Vidíte tu chybu? Už to dělá každý začáteční, že prackou se hrabe ke krku. Vidíte to, ta pařáta? To je rituál. Vy si saháte pro nástroj, ne pro kus dřeva, jo? Už v tom je určitá etika housli. Tak, takhle, jo. Tak. No, a přivíňte ten nástroj k sobě, k tělu a mazlete se s tím, jo, jako lehce, aby... No, víš, můžeš, a... tak jako nemějte tu hlavu zas na tom položenou, tak jako... Přivíňte jako milenku, to má duši, toto, no. Ten nástroj, jako milenku, mazlete se, no. Jako s milenkou. Prosím vás, ale čas kvapí, nezlobte se. No, počkejte, když jste s milenkou, taky čas nekvapí. No. Nechte čas. Tak. Máte přiložený nástroj, ale co jsme zapomněli? Přátelé, sválně dávíte pozor, protože on vás to potom... Co jsme zapomněli? Já nevím, co jsme... Kapesník. Jo, moment. Vyjměte a přiložte ano, kapesník. Ano. Počkejte, to člověče, nemyslíte vážně tohle. Dejte to sem.
Já bych jenom ukázal, jak nemá vypadat houslistův kapesník. Kapesník to je vizitka každého houslisty. Prosím vás, na tuto vizitku by vám nikdo nezazvonil. To chcete ty housle k sobě přiklížit, člověče? Já vám půjčím svůj kapesník. Prosím, přiložte kapesník. Ano. No toho moc... No člověče... Mám ještě druhý kapesník. Ještě jednou, jak nemá vypadat houslistův kapesník. Zastrčte. Zastrčte si to taky, když to je můj kapesník. Každý správný houslista má dva čisté kapesníky. Prosím, já vám dávám poslední, ale ten již přiložte sem, prosím. Aha. Sem se přikládá. To je všechno rituál. Ano, já. No. Ale prosím vás, vy ho hned připlácnete jak bramborovou placku. To je, jak jste bral ty housle, tak berete kapesník, ne? A přiložte. Vy to všechno, podívejte, vy... Chovejte se vůbec u to, ten pocit vás tam dohodí, jako solista FOK. Co? Usmívejte se, i když dole šmidláte potom, ale usmívat se, přiložte kapesník, no, zkrácí všechno s takovou lehkostí. Já jsem nervózní. No, přiložte. Jo. Tak, posléze ladíme nástroj. Ano. Nepočkejte, vy na to nešahejte. Nešahejte na těle, promiňte. Z té lidové školy mám. To byla bomba. No. Víte, já říkám, někdy jedna rána lepší, než dlouhý vysvětlování. Ty jsou naladěný už z továrny a ty nešahej. Ty kolíky se prostě pro vás nejsou kolíky. Nastupuje role smyčce. Ano. Bratr houslí. A... Smyčec, prosím, přiložte smyčce. Budeme jim smýkat, jo. Jak sám název... No, no vidíte, co vidíte, je? No tak vy málem jste ty housle praštil. A jak to držíte ten smyčec, sakra člověče? Toto je, prosím, špice smyčce, ano. A toto je žabka takzvaná. Vy uchopíte žabka. Smyčec za žabku. Žabku, tak. No vidíte, už ta pařáta zas je tady. Jemně, vy to držíte takhle a musíte mít povolené zápěstí. Aha, jo. Jo, takhle zamávejte ano, si tou ručičku, ano. Až si ji uvolníte, tak uchopíte. Ano, ano. No, no, to právě, co dělá tady ten rokokovej malíček? Skrčte to, si nechte na čaje tohle. No, loket nahoru a táhnu krásně a pokusím se vydat zvuk. Jo, jo. Krásně. No. Radši z druhé strany. Jemně táhnu. Jo, jo. No, jako... Co s těma uslema? Dejte ten smíčec sem. Podejte mi ho. Ruku. Sakra člověče. To strašně bolí. Taky mě vyhodili. Půjďte si. Podívejte se. Já to nerad dělám pro začátečníky, ale já vás budu vést. Ano. Já vám budu vést ruce, protože ano. Čas kvapí. Že? Tak, no, ano. Vidíte, nešmrdlejte na to ještě. Nejdřív ten krk. Tady, vidíte ta větev tady, co to je? To je tuhý jak kořen. Vy musíte, takhle to dejte pod to, jo. Pod ten krk, tak čímž se vám prsty dostanou jako kladívečka kolmo na ty... Jo. Kladívečka, ne palice. Čeče, s těma vašema prstama to je taky těžký. Vy máte místo dvou jeden. Podívejte, no, klek, jak můžete na tu kytaru. Netiskněte si ty housle tak do krku. Nehrajte na to ještě. Vy se dusíte, no. Černochu. Pak se klepete a mně se taky těžko dejte. Člověče, vy zbytečně se zmačkáte ty... Nehrajte ty tepny! Čímž duříte, vy zbytečně duříte, nadouváte se a nabíháte, černý. A netlačte, víc jsem za váma, člověče.
Vyšňalujte, Černoch. Povolejte. Ale vy jste teďka krásně naběh. Co? Vy máte, už tak jsem si všiml, vy máte krásně stavěný mluvidla a vůbec tady rty na hru na trubku, na žestové, žestový typ. Co žeste? Že vám to někdo řekl, že jste žestový, víte, vy máte krásně, jak jste teďka naběh. Tak vám zesílí ty smyslné rty a vy byste, jen tak si zkuste, kdybyste měl nátrubek, ano. Jo, vy musíte mít ohromný nátisk, jako ano. Zkuste si jen tak. Ano. Takhle, jo. No tak dobrý, ale ten jazyk skovejte, nestrkejte tam ten jazyk, bude to dobrý, volízněte si tedy. A jako vyraste to ze sebe. Ano, ano. Jo? Víte, ale člověk, když vidí talent, tak musí někdy přihmouřit jedno oko. Prosím vás, musíme pokračovat, teď máme naučit obecenstvo na housle. No, to je pravda. Ano, tak k věci. Ano. Tak, my musíme vybrat nějakou takovou lahůdku, víte, aby to bylo jednoduché a přitom umělecky náročné. Ano. Něco takovou, víte, jako pro pianistu bývá Bugatti step. Bugatti. Víte, taková lahůdka. Nebo pro trumpetistu třešňové květy. Třešňové květy, jo. No ale pro housle... Bugy? Housle, ne, to bylo těžší. To ne. Počkejte, ale to je lahůdka Montyho Čardáš. No, Montyho Čardáš. Moment, já nemůžu hrát Montyho Čardáš, teď já na ty housle neumím ani škvrnknout, prosím vás. Počkejte. Co je? Počkejte. Co se stane? Udělejte to ještě jednou, dvakrát za sebou, to, co jste teď udělal. Jo, počkejte. Kanárek. Co kanárek? Kanárek. Kanárek. Člověče, to je efektní, to zabere. My se teď budete hrát s celým smyčcovým orchestrem. Budete mít solo. Jo. Prosím, hele smyčce, pojďte, prosím vás, k tomu mikrofonu. Ano. Smyčce, vy byste hráli tu vatu a mistr tam bude mít to solo. Vy budete hrát to a mistr solo. Uvolnit tohle úsměv. Když nahoře úsměv se dole, třeba šmidla, ale... Tak, můžeme si to jen tak zkusit, co to udělá. Ano. Začněte si. Moment, já si nastavím ruku. Moment, jo? A jeden, pozor. Tak to by šlo. Teď to už... Nesmějte se při hodinách. Teď to musíte naučit ty lidi. No, tak ano, ale pomůžete mě. Jo? No já, ale budu už vám jen tak tukat. Budete mě radit. Tak, prosím vás, teď je ta pravá chvíle, kdybyste mě pomohli. Nejprve je důležité nástroj. Vemte si nástroj. Ano. Přiložit měkce. Naladíme kapesník, cože? Kapesník, máte naladěno? Jo, máte naladěno. A ne palice, kladivečka. A smyčec, jo. Ano, a volně tím smykem, jo. A já dám... Nerdousit zbytečně. Ano. Nerdousit. Neduřet. Kapalina. Už můžeme. Tak prosím vás, jenom vy to tia, jo? Ten skluz, jo? Sklouznout se pořádně. A tak pozor, jo? A všichni stejně, pozor. A... Chtěl vám říct jednu věc, ale neberte si to tak osobně, ale Karle, vy jste na housle starej. Vy jste vůbec na smyčce hrozně starej. Ale já bych neváhal, se žestěma začněte od minuty. Vy máte krásný dispozice, chlape jeden. No počkejte. Teď já bejt váma. Podívejte, houslí nechte, dokud je čas. Já myslím, že v tom je vaše síla.
Vidíte, a já bych nelitoval toho času najít si těch 5 minut, 10 minut každý den, ano, ráno před zrcadlem, ano, a zkoušet si. Vidíte, Černoch, jak jste to zvládli. Vám... Dejte sem ty housle, ano, a nezapomeňte každý ráno před zrcadlem. Ano. No, prosím vás, Černoch. No. Před zrcadlem. Je rozkošná. Co já bych byl, co já bez přátel, co já, hlas můj by zněl do prázdna stěn, nikde neslyšen, šepot bez ozvěn. I já chci říct, já, že nejsem sám, jsme dva, že já tě znám, ty znáš mě tež, a jak světem jdeš, myslíš na to tež, nač já. Možná jsem jen blázen, to možná vážně jsem, no ty v linkách mám za šťastný most. Sjeď jen po strunách, ať ukážem to všem, jak má se hrát ten hymnus na radost. Já, ať zní i já, jak v řádce strun ta tvá, a se mnou hraj dál tu ódu odu na život, hraješ z těch ženot, jak já. Jak já, hraj dál, jak já, jsme přátelé, jsme dva, tvé tóny znám, ty z mých se těš, a jak světem jdeš, myslím na to tež, nač já. Všechno nějak chyť a všechno nějak slep, tenhle rytmus má den, tak ti zblázníte. Tenhle rytmus má den, všechno vás, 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 vš
běž a všechno je ze stolenku sládej, ať už blází se. Zasrchejte do mě vzácný pane, nebo taky strachý blik ledový. Proč máš milá oči uplakané a holedím zítra mi to dopovíš. Nejede to a jede to kilo, bruto kilo, jde to takhle, je to milá, to Kamilo. Konverzace, konzervace, kombinace, detonace, praze jako v nové pace Babylon. Nejde to stůj, že je rychle začný, je to téma konverzační. Konverzace, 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 rytmus má den, teď zblázníte. Tenhle rytmus má den, je to vážně svink. Ráno cinky, linky, link a pach na pochodu drink. Všechno nějak chyť a všechno nějak slep. Tenhle rytmus má den, tak ti zblázníte. Rytmus má den, je to vážně svink. Ráno cinky, linky, link a pach na pochodu drink. Co to s ním udělalo? Zavděčili jsme se. Konečně rytmus s ním šije. To jo. Když se mě napadlo, jestli pak existuje víc takových lidí, jako je on. No to určitě. No to já vím, že jo, ale jestli má dvojníka. Podobu, víš? Podobu. To těžko. No počkej, proč myslíš? Prosím vás pěkně. No vy, jak se jmenujete? Štekrová. No vidíš. Celá Vondráčková. No jo. No. Jak vy se jmenujete? No. Mikšíková, Jakuše. No vidíš, celá Zelenková. A jak vy se jmenujete, prosím vás, pětám? Jitka Zelenková. Aha. No vidíš, celá Lábus. Teď se podívej na ten profil. Aha. Tato, máš profil. Vážení diváci, obracíme se na vás. Jestli se někdo z vás podobá zde Jiřímu Lábusovi, dobře si ho prohlédněte. Napište nám, pošlete svoji fotografii. Ty nejvěrnější bychom rádi představili v příštím programu. Teda řeknu vám, že tímhle jste nás překvapili, viď, Drobku? To jsme od vás nečekali. Ale čekali. Poslední to jistí, to všechno se chystá spoust lidí, a najednou už jen pár taktů se zpívá. Až tmán nastane v sále a bude tu loučení, ať nejdem domů zkroušení, a lepší nára, ať po nás to zpívá. Nejlepší písničky zpívali dnes, jen umělci známí s hlasem i bez. A ženy jak jsem se líbili všem, a když jste se chvíli smáli, tak dali jste kousek chvály i nám. Tak
všechno vážně tím. Za střílem a možná i kouzelník, kdo tu byl jednou, příště se vrátí s naší partou. Známý s hlasem i bez. A ženy jak jsem se líbily všem. A když jste se chvíli smáli, tak dali jste kousek chvály i nám. Tak my už jdeme do finále a za všechno vážně tím. Za stříjem a možná i kouzem.